I learned how to say his name recently. Good match. Good match. Okay, picture. Dopadne to tak, ten jenom jim přijde, že abych se toho nebál, ale chci vzádu. Já jsem ho chtěl dělat devátej. A myslel jsem, že ty říkáš to samé. Ok, pojď, jasně, máš pravdu. My neblokujeme, my závodí, souhlasím.
Na druhou stranu tady budeme dávat ten přímý odšet jako 100%. Jo, a máme tady ještě nějaký sfér. Nechci blok pešet, to já bych skoro ráda hrál na tu jednu. Teď pak může chybět. I don't know this one.
I am.
Normalno, na šest puta. Will pencil.
Thank you.
najboljih ljudi imaju na ovom trilijoni, zelijoni, Thank you.
Zničke. Thank you.
Six.
discussion of physical
sinjo, počeli čavki kalimo. Závod, jo, se dostáváme do
Four rolls? 4-2-1. We can do it. That was a lot of fun with these 2 points, right? Yeah.
Když si trefíš, tak můžeme vyhrát to druhý, samozřejmě těch trošku tam byl gamble. Prosím? Co máme? No, tak jo, podívej se na, jo, čili máme závod pozice hrozba, jo? Závod pozice hrozba. No tak počkej, ještě to jednou počítám. Oni mají 9, takže jste 15, oni mají 19. Při nejhorší, když se to pokazí, no tak to pustíme něco. A teď už šanci máme. Se está tudo bom, se está tudo bom, se está tudo bom, se está tudo bom.
No tohle máme čas, jo? Zase minutu? Ještě minutu? Děláme v přesudí. Ale tak
Potom máme špatný hudy, ale zase pak můžeme pořádat.